A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je můj milý kolega Jan Potměšil. Tím chci dát najevo, jak strašně bezbariérový pořád jsme, rozumíš? To je úžasný. A na druhou stranu, tak proč by si nezůstal sedět tam, na co by jsme to komplikovali, že by si seděl tady? Děkuju, vážím si toho, je to čest. Pro mě taky, já mám teda nevýhodu, že jakmile si sednu sem, tak zlenivím. A čekám se, na co se budeš ptát, víš? Vážně? No, ale tak na začátek asi nemusíš, viď? No, takže budeš asi chtít, abych se ptal. No, ne, dobře, tak sedí. Na mě se sedí, dobře, ale mimo jiné jsem si uvědomil, ono je to teďko 25 let vlastně, nebo v prosinci to bude 25 let. Ano. Nejen od naší velké revoluce, ale i od tvýho velkého úrazu. A já si to dobře pamatuju taky, protože ono to v té době patřilo k takový jedný velký špatný zprávě, která... Těch špatných zpráv tolik tenkrát nebylo, tohle byla jedna z velmi špatných zpráv. Ona teda nakonec tak dobře dopadla, protože, jak víme, ty jsi byl v hlubokým bezvědomí dlouho a nevědělo se, jestli bude živ, asi 3 měsíce? 3 měsíce jsem byl v hlubokým bezvědomí a vlastně nedávno jsem se teprve dozvěděl, že to procento naděje, že se zase vrátím k životu, nebo že tady zůstanu, bylo opravdu malý. Myslel jsem si původně 50-50, ale dostala se ke mně informace, že to bylo 7%, že přežiju. Ty jsi to pak vzal jaksi pořádně do rukou, bych řekl. A dokonce bych řekl, že dneska můžeš být příklad, jak se i s handicapem dá žít naplno. Se vším všudy, se sportem, s profesí. Hercem si zůstal a hraješ velký role, dostal si několik hereckých cen. Je to tak? Děkuju moc krát. No ne, tak je to vlastně obdivuhodný, ale na druhou stranu o to víc seš příklad pro všechny, co případně musí s něčím bojovat. Mám takový pocit, jako kdybych se dostal díky tomuhle tomu všem těm okolnostem, k tomu, že najednou si považuji každý vteřiny toho života a jsem za něj nesmírně vděčný, za to, že tady můžu být, že se můžu ráno probudit a že dokonce můžu dělat věci, které mě baví, těší a že můžu mít svoji rodinu, lidi, který mám rád a můžu být tady k dispozici, nebo respektive třeba se snažit být něco platný. Ty jsi hrál už vlastně asi od 8 let nebo? No ano, ano, to jsem měl to štěstí, že ve škole mi tak jako shodou okolností spolu s dalšími dětmi vybrali na konkurs a nakonec toho dopadlo to, že jsem teda mohl být před kamerou a posléze asi půl roku na to jsem točil dokonce s panem Vladimírem Menšíkem bakalářskou povídku Lokomotiva a to byl velký zážitek. Hele, jak tě vybrali? Mě totiž taky vybrali ve škole, ale jak tě vybrali ve škole? No, že nám řekli, ať nic neděláme, ať jenom jako v přestávce tam existujeme. No. Tak jsme docela blbli. A někdo vás pozoroval? Ani jsem si toho nevšiml, ale ne. Nikdo nás pozoroval. A aha. 5 kluků nás vybrali ze třídy, podobně jako z jiných škol. A pak byl ten konkurs. A nevím, v čem to bylo, možná jsem si zapamatoval třeba jednu větu nebo tak, ale vybrali nás. Ale podělali jste takový herecký zkoušky. No, dokonce herecký zkoušky. Ve filmovém klubu tehdy. No to já taky, ale u nás se zeptali učitelky, koho by doporučila. Ona takhle doporučila všechny možný, mě ne. A ona se pak zeptala, co tamhle ten, a ukázala na mě. A učitelka řekla takovým polohlasem, toho bych vám nedoporučoval. Tak proto jsem se ptal. Ale ty jsi byl vždycky představitel jiného typu než já, takže tebe by asi paní učitelka i doporučila, ne? Nejsem si jistý, ale... No, ty jsi byl takový spořádaný chlapec, relativně. Takový hodnej, ne? Svědomitý. Tak to vypadalo. No tak si působil vždycky, že jsi takový. Jo. Že jo? Jo. Teď mi řekni Praha. Jak je to s Prahou? Kde je problém a kde není problém? Myslíš výzdě? No když chceš jet do města a chceš jet městskou dopravou, tak... No tak všude, ale já si říkám, že nikde. No ne, tak počkej, ale jsou místa, kde to pořád nejde, ne? Jsou takový místa, ale taky se to výrazně zlepšilo. No to vím, že se to zlepšilo, no ale mě překvapuje, že jsou pořád ještě místa, kde to nejde, protože v té městské dopravě nebo v centru by to mělo jít všude. No to jo, ale je to zvláštní, že když se třeba opravuje některý obchod nebo nějaká veřejně prospěšná instituce, že by to mělo být přístupný s nájezdem nebo s nějakou plošinou. Plošina tam často je, ale nefunguje. Jo, ona tam je, že splňují teda ty parametry. No, že jako... Nebo nikdo od ní nemá klíč.
nebo u hlavní pošty se myslelo, to bylo výborný. Jsem tam dojel a něco jsem potřeboval vyřídit docela rychle. Bylo tam 5 schodů a to se dá vyskákat, když mi někdo pomůže takhle po zadních kolech. A já jsem si říkal, tak použiju tu jaksi regulární cestu, použiju plošinu. Tak jsem se k ní postavil a viděl jsem tam zvoneček. Tak jsem zvonil na zvoneček, nikdo nepřicházel. To už mezi tím prošlo spousta lidí, kteří by mě dávno pomohli nahoru. No. Pak se nakonec nějaká paní zeptala, co potřebuju, tak jsem mi řekl, že nějakého člověka od té plošiny. Přišla paní a vyslechla mě, nicméně ten pán, který plošinu ovládal, tam nebyl. Nebo byl na dovolený asi. Tak hledali jinýho pána, ten přišel, že pomůže, ale nenašel ten klíč. Nemá ten klíč. Pak přišel jiný pán. Má vůli, ale nemá způsob. Pak přišel jiný pán, měl klíč, ale nevěděl, jak do něj. Jak se to tam dává. Jak se to spustí. Jsou tři lidi, člověče, no. A potom to neuměl ovládat, tak jsem mu poradil, protože ty plošiny mají takový jako standardní postupy, že potřeba zmáčknout tam ten knoflík a tamten. Tak se to rozdělo, takže asi po půl hodině takového úsilí jsem se po těch 5 schodech tam dostal. No a na druhou stranu si vyškolil 3 lidi, čili oni dneska můžou kdykoliv. Ale já už tam nepojedu na tu plošinu. Ne, ale ty ne, ale vidíš, jak děláš záslužnou práci v tomhle ohledu, že si vyškolil 3 lidi zdarma, že když tam přijde příště někdo, tak oni už to možná budou vidět. No a pak je věc, která mě fascinuje, to je ta kauza, kde možná ještě budete zavřený s kolegou Čtvrtníčkem. No. Z toho jsem úplně v tranzu. A my tady máme ukázku, že z toho, nebo že můžeme ukázat, o co vlastně běží. Jen to zdůraznit, že to je charitativní akce, nebo byla. Mm-hmm. Invalidní policisté, tak se na to takhle mrkne. Mladá paní, silniční kontrola, vaše doklady, prosím. Řidičský průkaz, občanka, ano. Děkuji. Máte nějaký problém? Naprosty. To je od třešně nebo od ptáka? Ne, od ptáka. Jak se jmenujete, Jana? Ne. Můžu se zeptat na jméno? Barbora. Báro, já jsem Petr. Děsí mě. Protože, Báro, nemáte moc času, tak to vyřešíme hned. Jste ve skrytý kameře, tamhle jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. A víte, proč to děláme? Asi něco natáčíte. Pro konto bariéry. No. Tak to vyřeším asi blokově, ne? Kolik chcete přispět? Já mám tam cokoliv. No já to stručně shrnu, co o tom vím, pro konto bariéry, vlastně taková charitativní akce s tímhle roztomilým nápadem. Nějakýmu pánovi se z toho přitížilo tam. Je při té kontrole. A teď sleduju s úžasem, že jsou ty soudní stání, kdy soudí vlastně tebe a kolegu Čtvrtníčka. Ještě pana režiséra. A pana režiséra. A produkčního za ublížení na zdraví tomu pánovi, který mu se přitížilo teda. No je to trošku komplikovanější, ale jakož to ještě není vlastně dokončený. Tak ty se k tomu nemůžeš moc vyjadřovat. Tak se k tomu nechci vyjadřovat. Ale já můžu, protože já jsem nesoužený. Můžeš, ale já bych hrozně rád chtěl dát najevo, že mi to je opravdu strašně líto, protože žádný úmysl, že někomu ublížíme, ne, tak tomu, nebo tak tam nebyl. Že by si člověk řekl, pojď zkusíme infarkt někomu způsobit. Ne, ne. Vezmeme si kvůli tomu tyhle. Mě na tom fascinuje i ta právní cesta, ale. Vy jste to dělali vlastně jako herci, zdarma, charitu. Pod smlouvou, tak. Pro šíření, že no. To musí být. Čili já si dneska můžu říct, já když přijmu roli u České televize, podepíšu smlouvu a někdo omdlí z toho, jak vypadám. No ne, já můžu mít takovou masku, že se zhroutí nervově, tak já půjdu k soudu, protože já jsem mu ublížil. To se tady ale teda nedá bohužel hrát. Mě to je strašně líto, Honzo, že ti na to neodpovím, protože opravdu... Já vím, že ne, já ti to jenom tak říkám, abys věděl, co si o tom myslím. To důležité je, že bych to rád odčinil a nějakým způsobem stane se situace, která se nedá odestát. Stala se a mi to nesmírně líto a rád bych i tomu pánovi vlastně nějakým způsobem to dal najevo. Že mi to je moc líto. Že... Já myslím, že tebe nikdo nepodezírá, u mě by to bylo jiný, ale tebe nikdo nepodezírá, že bys mu chtěl ublížit. Líto by to bylo určitě každému kor, když dělá charitativní akci, ale nemůžu si pomoct, stejně mně to přijde šílený. No budeš hrát s někým, s kolegou, třeba se mnou mě raní mrtvice během dialogu, jako spontánně, budeš k soudu.
Tak to nějak musíme ošetřit. No, že jsi mě rozčílil moc, nebo něco takového. No, a pak mám ještě jednu ukázku, na to bych se taky rád ještě podíval, protože to mě trošku zajímá. To je tohle. No. Děkujeme. To je takový můj úděl, že já se tady jak blbej furt vyptávám nějakých chlapů, jak se jim hraje s mojí ženou, no. Tak co tobě, jak se ti hraje s Ivankou? Báječně a krásně, je to úžasná žena. Buď citlivej ke mně, nebo mě to raní, hele, a budeš mít dva maléry. Ne, opravdu jsem strašně vděčný, jsme se mohli potkat při hře Hlava v písku a mohli to naskoušet a teďka to hrajeme. Ale ona je jaksi velmi... herečka taková fundamentální, opravdová, no, to si všechno, ne? Je to obrovská energie. No to je velká energie. A člověk to musí ustát teda. To je a to leckdo by to neustál, to jako... Už jsi to poznal, ne? To, no už jsem drive. To poznal, velmi razantní. Razantní a drive a jako... Ale je to radost s ní hrát. Takhle zahrát si je paráda. To je paráda, ono, to určitě. A tak hraje se ti s ní dobře. Jo, jsem za to strašně zatím rád. Zatím tě neuhodila, nebo něco takového se nestalo. Ne, no. Ne. A ona někdy na jevišti má takový, jako že musíš plnit ty věci tak, jak mají být, protože ona je hrozný pedant, že jo, všem si z toho. No v podstatě botu po mně hodila to, jo. Jo, to, no tak to, vidíš, no. Ale to je v rámci hry, jako. Jo, v rámci hry, no, to ona. Občas jí chytnu, občas ne, tak. No tak já taky s Ivankou hraju, ale ona je jako razantní herečka, velmi důsledná, profesionálně precizní. Je, ale právě úžasná. Já to říkáš dobře, tohle to se mi bude hodit. Já jí doporučím, ať se na tenhle díl dívá, víš? No ale ty žiješ i takový řádný rodinný život, jo? Jo. Máte dvě děti teda. Přesně tak. A jaký jsi otec? No, snažím se být otec co nejlepší. No to říká každý otec, ale teď pravdu. No a snažím se chodit brzo domů. Jo. A když a co nejvíc času trávit s klukama a s manželkou. Jo. A třeba teďka byly prázdniny, což znamenalo, že jsme byli spolu téměř pořád. No a ty si nakládáš hodně práce. No je to pro mě výzva a baví mě to je pravda. No. Těší mě to, nakládám, když je ta příležitost, tak proč bych to nevzal? No to bude, by ne. A druhá věc je, když si vzpomeneš na tu dobu před 25 lety. Protože pro mě vlastně seš vždycky, když tě vidím, symbol toho času. Já si na to vždycky vzpomenu. Jako ne na něco příjemného, ale ta doba to v sobě přinesla tenkrát. A pak jsme jenom tak se dozvídali, jak to vypadá a tak dále. Tak když se na to tak podíváš zpětně, to bylo při nějakým výjezdu, že jo, když jste jeli. Ano, to jsme jeli. Když se jezdilo agitovat. Tak zvaný ty spanilý jízdy, tak jsme jeli vlastně do Ostravy s panem režisérem Janem Kačerem v autě. Ano. Ani jeden z nás neřídil. Tam se to podařilo, tam vlastně na v aule Vysoké školy Báňský nebo Ekonomický, to si nepamatuju přesně, proběhlo takový meeting, ano. Že pozvali asi 20 osobností, které byly svojí tvůrčí kariérou nebo tvůrčím působením spojení s tou Ostravou. Okay. Byl tam i Karel Kryl, Jarek Nohavica, pan Kačer tam dlouho působil. Ano. Tak mi taky dali mikrofon, takhle nás tam sedělo asi 20 a řekli jsme, co si myslíme od té doby a proč si myslíme, že je důležitý, aby třeba i Ostrava se připojila k tomu, nebo v podstatě ta v uvozovkách jakoby armáda pracujících v těžkém průmyslu, horníků a slévačů a tak dále. No a vyslechli to přítomní lidé a potom přišel zástupce této armády pracujících v těžkém průmyslu s tím, že ta 100 000ová nebo 200 000ová armáda těchto lidí v uvozovkách armáda je pro změny. To znamená, že to vlastně jako v tu chvíli dobře dokonce dopadlo. To bylo v přímém přenosu do televize. Takže to mělo svý velký naplnění a velký smysl. Tak z toho jsme měli velikou radost. A potom v noci jsme byli v divadlech, jak se konaly takový ty happeningy večer. A potom jsme se vraceli a byla zima, sníh, namrzlo. A před Prahou, nevím, já jsem spal, protože u 9 křížů jsme si dali sice kafe, něco k jídlu, ale byli jsme hrozně unavení. Já jsem usnul na zadním sedadle. Ještě tam byl Láďa Kvasnička, vlastně blahý paměti, dokumentarista s námi. A to auto před Prahou nabouralo, vlastně vlítlo z dálnice. A dost ošklivě se teda potlouklo. No a měli jsme štěstí, že za námi ještě jelo auto, dokonce snad to byli televizáci, kteří se vraceli taky. Jo, oni jeli kousek. Protože v té době bez mobilů vlastně museli zastavit fujavice, zima, vylézt z auta, jít se podívat, protože to auto se kutálilo v takový stráně dolů.
dojít k tomu, když viděli, že to není úplně teda jednoduchý, že to je průšvih, tak zpátky do auta, dojet do nejbližšího města, tam hledat doktora, nemocnici, vyřídit to. Takže záchranka potom přijela a hledali nás. Mí kolegové měli relativně menší zranění, takže je dohledali a hned se jich ptali, jak byli v tom šoku, tak se jich ptali, kolik vás bylo, a oni jako čtyři. Oni říkali, jste tři, kde je ten čtvrtý, kdo to je? A tak to je Honza. A nemohli mě najít. A nakonec teda zjistili, že vlastně to auto, že jsem z něj jedinej vypadl, jestli předním oknem dveřma, nebo zadním oknem, nevím. A to auto mě vlastně přiklopilo. Takže potom mě dohledali, vytahovali komplikovaně, naložili, no a potom v těch Říčanech v nemocnici zjistili, že vlastně ta nemocnice tohohle oblastního typu nemá vybavení, aby mě mohli poskytnout adekvátní první pomoc. Tak jsem tam ležel podle vyprávění Honzy Kačera vlastně na takovým lůžku na té chodbě a vlastně sténel jak zvířek, popisuje, že to ještě ode mě neslyšel. A sestřička, jaká se mě držela za ruku tam, no dobře, že mě držela, že jsem teda neodešel už tehdy v té chvíli, protože si pamatuju takový poslední záblesk, že jsem jí uviděl a že jsem jí říkal, jak je krásná, jaký to sluší, že vypadá jako anděl. A to byl takový poslední záblesk, který si pamatuju. A potom jenom střih, tma a vlastně si to pamatuju až od února dalšího roku 1990. Ale díky bohu seš tady. Jan Potněšil. Děkuji. Děkuji moc krát. Děkuji. Mám pro tebe dárek. Já děkuji. Děkuji, Honzo. Děkuji.